jde naše třída do baru. Mléčného! Bere sebou třídního járu. Ječného! Náš třídní je taky na sladký. Pečivo! Má daleko radši oplatky. Než pivo! Dáme si 35 chlebíčků. Je nám jako v nebíčku. 35 krém rolí. Co se v puse rozdrolí. Se nese do baru, 35 poháru, když to všichni spápají, pak ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají. Učitel zná řeč a má z nich doktora, bez řečí však sní 5 mandlových. Čokolád! Co je dobrý, to je nezdravý. Přátelé! Učitel nám o tom vypráví. Veselé! Dáme si 35 chlebíčků. S majonézou! Je nám jako v nebíčku. Ty tam lezou! 35 krém rolí. Co se v puse rozdrolí. Rozdrolí, rozdrolí se. Pak se nese do baru. 35 pohárů, když to všichni spápají, pak ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají. Pro případ, že člověk potká psy, pohle, koupíme pár dobrot do kapsy, dopravé, vracíme se zpátky do školy, většinou, celou třídu břicho rozbolí, většinou. Měli jsme 35 chlebíčků, je nám jako v nebíčku. 35 krém rolí, co se v puse rozdrolí. Rozdrolí, rozdrolí se, pak si nese do baru. 35 pohárů, když to všichni spápají. Ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají. Pak ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají.